Já vás vítám dalšího dílu na hru Red Dead Redemption 2. Máme trošičku tady chaos, ale jsme kousek od místa, kde jsme končili minulou epizodu a mě tak jako napadlo, že bychom to mohli začít tady, protože tady to jsem mi zrovna nechtěl dělat jako za kamerou, takovouhle velkou přestřelku, kde je tady strašně moc enemáku. Takže já jsem měl původně namířeno sem na tu železniční trať, aby když tak jsem nastoupil na vlak, který pojede, a že bychom si odkryli další část mapy, to jsem chtěl dělat za kamerou, takže to vlastně neudělám, ale udělám, no, uvidíme, co uděláme, jo. Každopádně tady, když tak půjdu si koupit lístek a pojedeme třeba někam do Valentine, aby jsme udělali další úkol, nebo uvidíme něco takového. Ne, to jsem nechtěl. Opakovat si karabina, to nechci. Tak, máme tady hodně mrtvol, fakt hodně. Takže všechny oberem. Já ani nevím, co je na tady tom baráku zvláštního, ale půjdeme se podívat dovnitř. A zjistíme, co tady mají hezkýho. Pořádný barák, tyjo. To možná tady budeme prohledávat ještě hodně dlouho. Tak, počkej. Ne! Jo, všechno mám, dobrý. Tak, dobrý, už je to tady.
Já chci nějaký peníze, ale proč oni mají jenom předměty a no, konečně nějaký peníze. Přijde, že vůbec nemají prachy ty lidi. Ale tady ten má prachy. Oni mají zase jako předměty, které můžete jako prodat za peníze. Ale tady jsou asi nějaký náboje, které by se mi asi hodily. Taková zásobárna tady. Tady, když se do toho střelí, tak určitě to vybouchne, to jako bez pochyby. To by mohlo být dobrý na efekt tady. A je tady jako hodně těch barelů. Toto dynamitu tady. Jako musím říct, že se má jako čím chlubit tady. Já si myslím, že sem se asi ještě jednou podíváme, protože tady to vypadá jako na nějaký úkol. Na nějaký hlavák. Barák je tyjo docela zapečetěnej. To nejde. No tak nic. Ještě tam nějaký baráček. Ale tady trénovali. Tak jsem taky asi nemůžu úplně. Nejde. Tak nevadí, zavoláme si koně. A pojedeme do toho města. A to jsem se tady snažil jenom zabít vlastně divočáka. Já jsem byl tady jako na lovu divokých prasat, že ještě nemám v tom v seznamu ulovených zvířat. Tak jsem si chtěl jenom odemknout u nich nějaký kecání. Máme to přes ty koleje. Třeba tady ty vydrží ale fakt dlouho, jakože mají docela fakt výdrž tady ty prasata, protože jsem do něj dal asi 3-4 náboje z té jisté pistolky. A to je docela silná ta pistol. Oproti tomu revolveru, co tady máme. Právě do té prokovnice, tady mám poslední náboj. Nebo ne? Jo, mám poslední náboj, no. To není dobrý. Já bych se mohl podívat, jestli náhodou se nám neodemkly nějaký nový zbraně. Co to se maleš? Já
No, please don't go, please don't go. Well, welcome, partner. First time. Some ammunition's on the shelves, but I keep the guns locked. Tak, koukneme se, co tady máš a jestli to máš odemknutý vůbec. Pušky, koukneme se na pušky. Ale máme to tady odemčený asi. Něco je zamčený teda, jo. Maloraska, puška, Springfield. Tady to mám teď, opakovací. I'd keep away from the butcher's sausage. Tady ten vulkanik teďkon mám. Čekej, brokovnice. Tady nemají to, co bych chtěl. Ale náboje tady budou mít. Koukneme se na opakovačky. Much admired in these parts. Tak. Puškové náboje normální. Good. Brokové náboje, standardní, tak přesně to chci. Alright. Tak, tady vylepšené pouzdro. Pouzdro z naolejované pravé kůže, brzy sami zjistíte, jak výhodné je připlatit si více za něco, co používáte každý den. Tady bandalír z pravé vyčiněné kůže jelence, hodně se jich prodalo chlapům, kteří na své hrudi rádi vystavují těkové munice. Ok, asi dám oboje, viď? Prachy teďkon máme. Místo toho, abychom zaplatili odměnu na svoji hlavu, tak si tady zaplatíme nějaký takovýhle cetky. Vylepšený opasek na zbraň. Jo, můžeme nést víc munice, jo, tak to jo. Good. Tak to už chápu, proč se to vyplatí, veď. Pušku teďko nemám. Alright. Pistolové náboje Express. Já si to koupím všechno. Tak, chtěl jsem si nakoupit jako zbraň, ale když to tak vidím, tak ono tady není moc jako co kupovat. Když to máte zamčený, tady máte nějaký pistol, ty budou taky zamčený, ne? Nebo už ne? No, máte tady opakovačky nějaký, tady to už máme. Tady to jsme dostali, tady to opakovací karabinu. To je super. Tak na to kašlem. That should be good. Thanks for your assistance. Come on, girl. Mister, I've been trapped down here. I've been kidnapped. Why are you dressed up like that? I've seen some sick perversions in my time. This one might take the prize. No, wait, please. You've got to help me. It's that crazy gunsmith.
He made me dress up like this. He's got me chained to the goddamn foot. Oh, počkej, my jsme mohli vykrást to, jo, anebo vzít si to zadarmo. He's never gonna let me go. OK. Zavřeme dveře. Říkám, zavřeme dveře. Tak. Tak ty uchylný strejdo. Proč já nemůžu tasit zbraň tady? Thanks, mister. Please, you gotta get me out of here. Je tady nějak spousta lidí. Tak to je asi poprvé, co vykrádám obchod. Sakra, to není možný. Tak má sklep tady. Co mám dělat? Já jsem mu chtěl pomoct, ale jakože nedělám si srandu. To je prdeli. Přestanou mě hledat, nebo ne? Odměna 28. A ta bude stoupat.
já tady nemám s sebou ty normální zbraně, že jo? Odměna na 113, super. Jo, jsem v tom městě chvilku a už jsem to pojebal. No jo, oni nezapomenou, co? Tak co teď? Protože ono je to strašně daleko, ale ten náš úkol. Nebo ne, jako hrozně. To jako to dojedeme úplně v pohodě, ale... To je příjemný. Tak počkej, tady je další nějaký tábor, asi. Který bychom vykrást mohli. Enjoy robbing you, tough guy. Hand it over. Damn you! You really want to get shot today? Idiot. Tak, to bylo easy. Akorát za těch 67 centů, no nevím. Legendárního zvířete. Co tohle je za zvíře? Se kouknu na mapu, co to je? Je nějaký pes nebo něco takového? A tady to přesně máme. Here we are. Kojot. Here a while. Looks a way off.
tamhle asi. Asi určitě. Já potřeba, aby na mě vykouknul hlava nebo něco. Tak, dobře, já. Must be near. Tak, já se ale musím... Počkej, co to tady je? A to už jsem ulovil, to zvíře. No, to už jsem ulovil. A teď co s tím? Já musím zatím... Jak se nadává? On je až někde, ale tady asi. A nebo stačí do tábora? Já bych to vzal do tábora. Vezmu to trošku jako skrz. Tak a hlavně nesmíme chcípnout, protože jinak ta liška už bude v prdeli a už ji nikdy nebudeme moc ulovit. Ten kojot vlastně, ne liška. Už má takový zabarvení, že jo? Because if they... They can get lost. I have never... assaulted in all my life. Really, laughed at. Balderdash. Are you quite certain you're not a spy? Those wretches will do anything to destroy me. My theories are correct, and I can prove it. What are you doing? I am the leading amateur paleontologist in the nation, and not one university will hire me because, unlike them, I actually have ideas. You're a what? I study dinosaurs. You know, big lizards. Are they real? Of course they're real, you nincompoop. And everywhere. Everywhere? This state was once a vast, shallow sea that had the most incredible animal that could walk, swim, and fly. Quite unique. I call it Totalosaurus. Just for now. I'm trying to gather all the evidence. Miss Deborah McGinnis? Arthur. Good to meet you. Could you give me a hand here, please? Of course. Yeah. Listen. If you find any of these bones around the country, send them to my homestead at Furwood Rise in Cumberland Forest. Or mail me the locations. I'll reward you handsomely for your efforts. Actually, I think I found some. Here. Excellent. I will go and investigate.
And we'll be proving a lot of stuck-up buffoons very, very wrong. Which, trust me, is the very best thing about science. Good day to you, sir. No, tak dobrý. Tak to je přesně ono. Takže našli jsme jednu paní, která se vlastně zaměřuje na tady to. Come on. Tak, už jsme fakt kousíček od toho našeho tábora. Aha, dobře. Ty ale, já mám z toho chutí tě... Krás, ještě mi pošlepeš tu lišku, nebo tu toho kojota. Hajzle, upect, no. Tak a teďkon budeme se tady tím týpkem, co je před náma a zkusíme zjistit, jestli nám za tady to něco nevyrobí. Evening, Mr. Morgan. Tak, vyrobit vylepšení. I've come up with some ideas for ways we could improve things around here if you want to take a look. Taky ne. Taky ne, tak já nevím. Přispět. Lze prodat. A je spíš prodám, než abych jí dal do kempu. Mýval. Kanec. A tam tu kožešinu ani nemáme, protože... Asi je to čistě jenom na výrobu. To trošku vypadají FPSka tady v tom táboře, ale... My teda půjdeme sem... No. Ještě, že to není zase tak daleko, ale musíme tam jet. Protože chci opravdu vědět, co s tou liškou máme dělat. Jestli se opravdu jenom prodává, nebo jestli z ní můžeme něco vyrobit. Tak, šlápni na to. Protože by byla strašná škoda, aby prostě... Je prostě to dopadlo špatně. A nebo ji máme stáhnout? Nebo ji máme jako stáhnout? A tak jako nic s tím nestratíme, že jo? Potřebujeme tu kůži hlavně. A než taky stáhneme u toho prodejce. A když to nebude možný ani u něho... Tak jsme v prdeli. Nesmí mě zabít. Mohli bychom zkusit molotov. Nebo dynamit. Maybe we don't want to. You there, move your ass.
A teď to tady všechno schoří. Jo, a my už je potom nemůžeme vylutit, jo? Nic. Tady to místo si moc dobře pamatuju. Tady náš koníček někde zahynul. Bohužel. Ty, ale kam to jdeme? Jo, aha, jo, tady je odměna 300. Já myslím, že jsme někde tady v té oblasti, jo. Selling. Quality hide makes the hardiest clothes around. Don't doubt it. No, tak jako tady to si můžeme jako koupit, ale počkej, tam bylo Horal. Předměty. I'll tell you this. Every now and then you hear of an animal that isn't like the others. To jsem úplně nechtěl. Smarter than a man. Sedla. Some of them even get named by the locals. And if you bring one in, ho ho. I never had to take my stall into the city, just like I wish country folk had. To jde se to dělá z těch speciálních předmětů. Ach jo. A kdybychom sundali tu lišku. A položili. Stáhli z kůže. Lišku, já furt říkám lišku, ale ono to vypadá jako liška.
All made to measure. Dá se z toho něco vyrobit nebo ne? Zvyšuje kapacitu munice do opakovače pušek a brokovnic. Pouzdro znáce zbraní. Ježišmára. Zase. Zase lovce odměn na blízku. Ach jo. To dělají vždycky, když jsem tady. Pak mě zabijou. A tady ta vzácná liška bude v prdeli. No, jsou docela blízko. Tak odejděte pryč. Nevím, kde jsou. Tamhle. Tak, tentokrát je budu ignorovat, já zkusím odjet na chvilku. Trošku jako dál. Oni už jsou u kolejí. Ach jo, já nechci. Tak, co teď? Jsou pryč? Vypadá to, že jsou pryč. Tak já se tam vrátím zpátky. A zkusíme to ještě najít. Nothing quite like wearing your best day's work. Akorát to jsou jenom takovýhle druhé pouzdro mistra lovce. Zbraně ve vystužené druhé nepotřebují tak často udržbu. To jsou jako dobrý věci, když si tak jako zjistím. Zbraně ve vystužené pouzdro nepotřebují tak často udržbu. Bylinkář. Průzkumník. Druhé pouzdro, dokončí výzvu průzkumníka. Bylinkář nic, mistr přežití. Sedla potom tady jsou. Ani sedlo se nedá z toho kojota vyrobit. A tady to je akorát steak. No tak já nevím, co s tím.
belong to. Já budu muset do našeho tábora. Třeba... třeba opravdu jsme museli toho kojota nejdřív svléknout z kůže, aby jsme mohli s tím jako něco dělat v našem táboře, ale nejsem si jistý. Jako kde jinde byste to dělali? Ještě mě napadlo jako ve městě, jo, ale... Nevím, no. Já chci mám za problém, ty jsi chtěl prát nebo co? Arthur! Oh, am I glad I found you. Arthur, they got Bill. What? Who has him? Bountymen. I found their cam nearby. They got Bill tied up. I'm gonna go take care of it. Come on. Oh, sloppy Bill. Yeah, well. All right, lead the way. Ah, how did you find him? He said he was going hunting. Never returned. I was able to track him pretty easily. Only a matter of time before they decide to pick up cam. Head for town to collect the bounty. Guess we're in sights again. When are we not, Arthur? Fair point. What'll Dutch do? Ain't for me to say. Doubt Bill'll like it, whatever it is. He's a problem. We all know it. Is that for me to say? Yeah, I think it is, Arthur. Well, let's save his ass first. Worry about how to kick it later. Okay, we're getting close. There they are, on foot from here. Okay, měl bych mít asi snad všechno. Stake out your position. Hey, you idiots ever hear of Dutch's boys? You're gonna pay for this. You have no idea what hell is coming your way. We're shaking in our boots. I'm bored listening to this son of a bitch. Hey, let's take him into town and collect on the bounty. Get us some money. Won't be long before you'll be tucked up in a nice warm cell. Then you can talk all you want. Express. Scavengers have the wrong target. A počkej, já mám krást. Come on, cut me loose. Cuidado. I'll get the ropes. Oh, thanks, Javier. I owe you for this. Well, I'm gonna head back to camp. Find a bottle and nurse these bruises. Yeah. I'm headed to camp as well. Thanks, Arthur. When they gonna learn? T
Tak, ještě prohledáme tohle, já jdu taky do tábora Halála. Taky nemůžu vzít. Radši se, aby jsme taky něco prodali teda. A takový fajn to je, že jako najednou po cestě prostě. Wow, hele, máme tady úkol pro tebe. Potřebuji někoho zachránit a vy jenom koukáte. Tak, už tam skoro jsme. Je to na tady tom kopci. To jak se sem dostat tak jak rychle? Tak teda já jdu zatím, ještě jednou za tím hajzdíkem tady. I expect you'll betray me in the end, Arthur. You're the type. That's so. Vyrobit vylepšení. Aha. Oh, Morgan. I've jotted down a few things that I think could be nice additions around here. Tady nic. Tady taky nic. Nic. No tak musí existovat tady přece něco. Já nevím. Už nevím. Máme vzácnou lišku. A je mi to k hovnu. To je prej z těch zvířat. Vy můžete... O, dobrý, mám, jsem to prodal. Ještě, dobrý. Zvířecí tuk. Vy můžete z těch předmětů si vyrábět speciální vybavení. Tak, já půjdu na ten další hlavní úkol nějaký. John? Let's get on. Good. And you? Got everything we need. Good. I think we need another man. Charles? I'll go get him. Meet us at the wagon when you can. Sure. See you, Arthur. Ain't that dumb. Next time, let the wolves eat all your brain. Then you'll be a genius. Nevím sice kolik je hodin, ale docela bych si... No ještě tam není ten kotlík s jídlem, sakra. Spadnul. Ježišmarja, co se můj kuň tady jako další... Ty zůstaň nejlépe. A tě tady přivážu. Long day ahead. A musím nakrmit koně.
nakrmit sebe. Počkej, to je energie, ale život se mu nedoplňuje, proč? Jo, my mu musíme asi dát nějaký ty, ne? Nějaký jiný věci. Já bych měl mít tady u sebe v batohu... Počkat, ne náklad koně, ale já mám tady nějaký věci možná pro koně, ne? Akorát, kde pak to je? To je tak pro mě. Pálenka. Lék pro koně. A lék mu ho mám dát? Jak ti mám dát, tyjo, ten lék, hala? Bo jestli není unavený už. Tak, kde je to Ačko? Potřebuje se mnou mluvit, aha. To je na mě vypsaná odměna, to je jasný. Ale, aha, tak já musím do kempu zpátky. Tak to jsem nevěděl. With that Mary Gillis. It all came to nothing, Miss Grimshaw. That's for the best. Sure, of course. I never did like her very much. Hi, Arthur. Come here a minute. What is it? Can I ask you a favor? Probably not. Very funny. Would you do something with Jack? He seems kind of down. All this upheaval can't have been easy on the poor kid. Why? Because I'm your preferred nursemaid? Because he likes you and, well, you know his father's useless. Okay. Thank you. Tu chodíme od četa k ďáblu, super. Sem tam. Zatáme tím, co leží na zemi, jo? What you up to? Playing. Anything fun? I guess. You want to come fishing with me? Fishing? Sure, you're right. It's about time that you started to earn your keep. Okay. Good. Let's go get your pole in. Now, you do have a fishing pole, don't you? I sure do. Uncle Jose made me one. Good. Well, let's go get it then. Go catch us some fish. Yeah. I'll mount up and lift you on when you're ready. Jo, tak jdeme rybařit. Let's go there. So, where are we going? Just down to the river near here. You shouldn't go too far from camp. Oh, okay. You feeling better? I know you was a little sick. Oh, I'm fine. You're a brave kid. So, just like you. Well, I don't know about brave. I ain't much of a kid no more. But your mama might disagree. And a few other women, I guess. What do you mean? I'm just talking silly. Been a tough few weeks up in that snow. I like the snow. Yes, but not like that. When are we going back to the other camp? The one near Blackwater? Yeah. Well, we're not. This is our spot.
For now, anyway. Why? I forgot a storybook there. We left so quick. All right. This looks as good a spot as any. Where should we stand, Uncle Arthur? Down by the shore. Come on, follow me. Just by the water there, you mean? You show me where, Uncle Arthur. Ah, tady máme piut. Are you waiting for something? First, we need some bait. Sýr tam byl. Nám nadá ze sýru. Cheese? Smellier the better. Now, cast your line. Swing the rod back over your shoulder and bring it forward in a smooth motion. Use your wrist, not your elbow. Like that? That's it. Good. All we do now, Jack, is wait for a fish to take the bait. How do I know when I've got a bite? Well, if you feel the tip of your fishing rod just twitching, don't yank it yet. That just means one's nibbling. If you feel a hard tug, that's a fish going for the bait, so yank hard to hook it. Something's tugging at your rod, Uncle Arthur. Ah, damn it. Didn't get him. Uncle Arthur! You've got a bite, Uncle Arthur? Ah, too slow there. Oh, no! I think you've got a bite. Look! There! Got him! Is it a big one? Dokud je ryba unavená, navíje jí podržením. See him fighting there, Jack? That's when you gotta be careful. You'll break the line. Best to wear him out first before you try to reel him in. Now, seems like he's taking a rest now. I'm gonna try reeling him in nice and steady. Máme rybu. Look, Jack, it's a rock bass. Yeah, it's almost as small as you. We should really throw these smaller ones back. Give them a chance to grow up a bit. Can I take a break from fishing? I want to make something. Okay. Se naprot vrátí návnada ze síru nebo podrž požitíku. I'm gonna pick some of those red flowers. I'll be right back. Let's try again. Whoop, think I got one. Oh, jaká zase stejná velikost. This is clearly the spot for rock bass. Fishing sure is boring, Uncle Arthur. I know. Boring as hell. But then, something happens. And you can get food for days. Really? If you're lucky. But until then, you just sit and wait. And try not to worry. It's good for you. It's good for you? I guess. Huh. Hey, look at this. And what? This necklace I made. Necklace? For Mama. Sure. What a fine young man. And in such complex circumstances. Arthur, isn't it? Arthur Morgan? Who are you?
Yes, Arthur Morgan, Vanderlyn's most trusted associate. You've read the files. Typical case, orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer. Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government. Nice to finally meet. We know a lot about you. Do you? You're a wanted man, Mr. Morgan. It's $5,000 for your head alone. $5,000? For me? Can I turn myself in? We want Vanderlyn. Old Dutch. I haven't seen him for months. That's so. Because I heard a guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass. Oh, ain't that a little old-fashioned nowadays? Apparently not. Listen. This is my offer, Mr. Morgan. Bring in Vanderlyn. You have my word, you won't swing. Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent. Milton. You see, I haven't done anything wrong, aside from not playing the games to your rules. Spare me the philosophy lesson. I've already heard it from Mac Callender. Mac Callender? He was pretty shot up by the time I got to him. So really, it was more of a mercy killing. Slow. But merciful. You enjoy being a rich man's toy, dear. I enjoy society, flaws and all. You people venerate savagery, and you will die. Savagely, all of you. Oh, we're all gonna die, Agent. Some of us sooner than others. Good day, Mr. Morgan. Goodbye. Enjoy your fishing, kid, while you still can. Who are they? No one to worry about. No one at all. Come on. Let's pick up your things and get home. It's getting late, Jack. Your mother would be worried. Let's head back. All right, girl. Tak to jsme měli krásnou návštěvu tady teďkon. Why did you lie about where Uncle Dutch is? Because, well, because those are disagreeable men, and I don't want them to hurt him. What did they mean about Mac? Is he in jail? No, I don't think so. I hope he's just fine where he is. Like I said, don't worry about them. World is full of disagreeable men. That's why you got all of us to protect you from folk like them. Now, how about that necklace you made? You still got it, right? Yeah, I got it. Good. Did you like fishing? It was okay, I think. It's a lot of waiting around. It is. Yeah. There you are. How you boys getting on? Great. We caught a fish, and I made you this necklace. Ain't that pretty? Ain't I the luckiest? Did you thank Uncle Arthur? No need. We had a good time. What's wrong? Nothing. Just met some folk. I better go speak with Dutch. Okay. Hey, you did real fine, kid. Thanks. We got a problem. What? I just met some guys out near the river. A fella named, Milton, and, I don't remember the other fella's name. Ross. Milton and Ross. And they are employees of the Pinkerton Detective Agency. And they know about the train, and they know we're here. Were you followed back here? No. They know we're near here. And they want you, Dutch. They offered me my freedom in exchange, they did. Why didn't you take it? Very funny. Well, what do we do now?
I say we do nothing. Just yet. It's just trying to scare us into doing something stupid. We have turned a corner. We survived them mountains. We just need to stay calm. Dobře, tak zůstaneme v klidu. No. Co teďkon? So you saw Pinkertons, did you? Saw, met, and got the full message. What did you think? I think we're in real trouble, but the only way out is forward. I know. That Blackwater business seems to have finished us. Hrát poker. Ale bohužel to bude asi za peníze, které stejně půjdou do tábora, které nepůjdou mě do kapsy. Takže tady spíš můžeme tak jako procvičovat. To je ale teda můj názor a myslím si, že to tak je. Kouknu se do Valentine'u, jestli tady něco... Není tady nic. Jako tady to mě štve, no. Jakože mám tu kůži, ale nevím, co s ní, bohužel. A tady je další úkol, který není výjimečně v táboře. Tak to je zajímavý. Dobře, dobře. A já bych se potom mohl kouknout na to, na ty odměny. Nebo jestli bychom mohli si to nějak jako tam odpracovat nebo něco. Tam to mě strašně mrzí, tyjo, jak jsme tam zabili toho týpka tady v tom městě. Já jsem chtěl opravdu jenom pomoct tam tomu, ale nějak to nevyšlo. Tak jo, dámy a pánové, pokus číslo 2. Jsme zase v tom městě. A budu se snažit. Teda to neposrat. Koukal jsem na nějaký video na YouTube. Tam ukazovali prostě, že Irma je šel dovnitř. That's a fool decision. I want to see what's in that basement. Teď to jde. Show me. Right now. Nothing to know worse down there, I swear. Well, why don't I be the judge of that? Open it now. All right, all right. Ain't got nothing to hide. I got my boy sleeping down there. It's such a shame to wake him. You know, you could always come back after he wakes up. Co pak máš ve sklepě? You just stay away from me. Now what I tell you about talking to your pa that way? Oh, thank God. He can't see I only do it for his own good. You're not gonna help me? Take anything you want. Just leave us in peace. I'm never getting out of here, am I? Take anything you want. Just don't harm my boy. Why are you wearing that sailor suit? That crazy maniac put me in it. He thinks I'm his kid's son. Kidnapped me, he did. Do I look like a kid? Always in such a rush to grow up these days, aren't they? Just what the hell is going on here? He was being a bad little boy, stealing candy from the store again. It's for his own good. I'm not your little boy, you mad son of a bitch. Tak co teda? So I know this must look bad, but the boy needed to be disciplined. Já vám to nebaštím. Sometimes they need a little tough love. Co je, proč to nejde? Please, you lose.
nothing by letting me go. Why are you here? No, the chains. You just want to watch people chains. Suffer? Oh, thank you. Thank you. I'm coming! Please forgive me. I know it was wrong. I just couldn't face that he was gone. I was teaching Sammy how to hold the rifle proper out by the river. The recoil shot him backwards. He slipped into the river. The water pulled him downstream so quick. It all happened so fast, I didn't know what to do. I searched up and down that riverbank for days. But I couldn't find my boy. I just miss him so much. And you! You remind me of him. You look just like him. I'm so sorry. Please forgive me. Don't know what else you want from me. Take what you want. I don't care anymore. Tak, má tady ještě něco, co bychom mohli vzít? Třeba ještě tady to. Nějaký penízky. Když už jsem ve městě, který mě hledají ty strážci zákona. Kdyby se to tady vykradli ještě? Tak, to je mi jedno, tak musíme se dovybavit. Hledaný. Wow. Tak jo, a tady už bychom to mohli ukončit, takže děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce, budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky, pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A ještě jednou moc děkuju za to, že jste měli trošku tu trpělivost, dokoukali jste to až do konce a že jsme mohli to zkusit ještě jednou, teda to s tím člověkem, a udělali jsme v podstatě dobrý skutek tam, ale zase jsme vykradli ten obchod, takže jsme to zase trošku podělali, takže Tak a tak se zatím mějte teda a čau.